Dobrý večer. Michael Jackson a Madonna. Tyhle ty dva jsou právem považovaný za krále a královnu popu, ale jsou úplný nuly oproti opravdu skutečnému popovému velikánovi. A to je papež. Protože papež, tomu stačí prostě jedna jediná věta k tomu, aby prostě si sebral davy pro sebe. Když jsou Velikonoce, tak on si tam postaví na tu stage a řekne: Ježíš stal z mrtvých, pokoj vám. Ono se to ani nerýmuje, ale ty lidi se z toho můžou úplně posrat. Úplně se dostanou do tranzu, začnou tam pogovat uprostřed svatopetrského náměstí. Se udělá obrovský Circle of Death. A prostě paří. On je opravdu ten největší popstar na světě. A teďkom si porovnejte papeže třeba s Dominikem Dukou. Dominik Duka to je jeden z důvodů, proč Česko je jedno z nejvíc ateistických zemí vlastně asi na světě. Počet křesťanů tady neustále klesá, oni neví, co s tím. Ale já mám pro ně radu. A ta rada zní: kartičky hokejistů, Pokémoni a Magici. Církev by měla vydávat sběratelské kartičky svatých, které by potom děti sbírali s motem Gotta worship them all. Potom by s nimi dělali souboje. Úplně vidím ty kartičky, tam by byla ta porobizna toho svatýho, potom by tam byla výška, váha, rok, kdy umřel. Z druhé strany by potom bylo napsané jako jeho vlastnosti, počet životů, množství many, fire damage a prostě jejich speciální vlastnosti. A potom by ty děti hrály ty souboje, třeba souboj svatý Anežky Český proti svatýmu Václavovi. Ten svatý Václav by vyslal ten svůj útok. Boleslavova zrada. Svatá Anežka by to odrazila a vyslala by finální zdrcující útok 50korunová zášť. Čímž by potom úplně porazila Václava, poslala ho tam, kam patří, do Staré Boleslavy. Ale byly by samozřejmě potom i limitované série z těch karet, kde by byly ještě mocnější postavy. Třeba nejmocnější karta ve hře, to by byl Ježíš Kristus. To by byla tak silná, že tu, než byste mohli zahrát, tak byste ji museli vyložit, potom ji nechat zabít, potom počkat 3 kola, až potom byste ji mohli hrát. Ten by měl takový speciální útoky typu vystřelování hřebu z rukou, nebo úplně nejmocnější útok ve hře, to by bylo: já to řeknu tátovi. Mohly by vznikat i jiný náboženský mutace. Třeba představuju si židovský kartičky. To by byl výběr křesťanských kartiček za nekřesťanskou cenu. Nebo by byly buddhistické kartičky, ty by se prodávaly v čajovnách a vycházely by jako příloha cestovatelských knížek Ladislava Zibury. Potom by byla ještě speciální odnož zen buddhistické kartičky se zenovými koány, ale ty by se nakonec nevydaly a jenom by se předávaly od srdci k srdci. A když jsem tady o tom přemýšlel, tak jsem četl trošku o těch svatých a zjistil jsem, že každý svatý je něčeho patron. Máme tady patrona rybářů, hasičů, a pak je tady třeba svatý Krištof a to je patron motoristů. Takže každý člověk, který řídí a neumí pravidlo zipu, tak má na nebi svýho patrona. Každý dement, který před váma dneska na magistrálu udělal myšku, tak má svýho patrona. Každý člověk, co jezdí ve Fiatu Multipla, tak má svýho patrona. Ono je pravda, že tyhle lidi toho patrona opravdu potřebujou. Ale jestli vám přijde zvláštní, že tyhle lidi, co žili ve středověku, jsou patrony takovýchhle moderních věcí, tak pak je tady ještě svatý Izidur a to je patron pravděpodobně největšího zla, který kdy lidstvo vymyslelo. On je patronem internetu. Takže vlastně všichni vaši dementní přátelé na Facebooku, který vám posílají žádosti o hru na Candy Crush, nebo všichni internetoví diskutéři, kteří, když píšou příspěvek, tak mají zapnutý caps lock a začínají svůj příspěvek větou: víte, já nejsem rasista, ale... Tak tihle lidi mají svýho patrona. Ale on není patronem jenom uživatelů internetu, ale i obsahu, takže on je patronem veškerého BDSM, gangbang, bestiálního porna, kde spolu spí 2 lidi, kteří ani nejsou spolu v manželském svazku. On je patronem i Two Girls One Cup. To neznáte Two Girls One Cup, tak to jsou takový 2 holky, kteří vymysleli perpetuum mobile ve stravování. Takže, jestli jste někdy přemýšleli nad tím,
kdo ze svatých by mohl na nebi trpět největšími depresemi, tak myslím si, že svatý Izidur je horký kandidát. Díky moc.